Takže čau lidi, vítám vás u nového videa a dneska to bude zase další tutoriál, ale to vůbec nevadí, protože dneska si ukážeme svět, který se pod vámi propadá. Já vím, zní to velmi šíleně, ale fakt to jde. Všichni určitě znáte, když putujete pouští a vždycky se tam bavne nějak ten písek. Tak vy do jednoho kopnete a on spadne úplně celý. No tak tady to bude na podobném způsobu tak. Dáte vytvořit si nový svět, tvořivá hra, no pokud chcete utíkat pěšky, tak je to na vás, jo. Více možností světa, přepnete na dokonalá rovina, dokonalá rovina, přizpůsobit, předvolby a tady dáte písek. Tady to úplně celý smažete, tedy až na tady tu dvojku a send. A pomažete dál. A tady až po ten Minecraft, tak to celý smažete a už to je. Tady vidíte, že písek, jedna vrstva. Můžete si dát klidně víc, je to úplně jedno, stejně se to pod váma bude jakože podpadávat, no. Tak, hotovo? Hotovo vytvořit nový svět. Už se nám to načítá. A je to fakt libový, ale jestli nemáte fakt silný komp, což já moc nemám, tak se vám to po chvilce začne tak neuvěřitelně lagovat. To je strašný, no. Tak, teďkon to určitě znáte, pod náma není ani jedna vrstva, prostě jenom se tu bagl takhle ten písek. Já bych mohl zdrat, tak si dám takhle efekt. Takto, efekt, Fandatras 1, což je běh, na jak dlouho chci, tady mám třeba tolik sekund. A jak to chci, tak já si dám třeba 50, protože to bude bohatě stačit. Tak, vidíte, že teď jsem zrychlený, tak a můžu mít na to. Vidíte, ono se to fakt propadává. No a vidíte, ono už se to začalo strašně sekat. Ježíš, to je strašný. My rychle zdráme. Ježíši Maria. Jo, už se to přestává lagovat. No ale vidíte, prostě, pokud nemáte pak silný počítač, tak tohle radši nezkoušejte, protože je to fakt neuvěřitelně náročný. A já děkuji za slednutí tohoto videa a čauky.